proč dojde k vyhoření. Je to zase, to jsou ty civilizační onemocnění, vlastně, které nám přináší dnešní doba. Je to stres a je to přesně po těch požadavcích na dokonalost, na výkonnost, na zisk, velice důležitý, a na ten individualismus. Dříve věc bylo běžný, že i obyčejný řemeslník, vždycky se říkalo, že my Češi jsme velice šikovný národ, že umíme všechno. Dneska to není pravdou. Dneska je každý specialistou. A to je právě třeba i v té medicíně šílenství. Na jednu stranu dobře, pokud kardiochirurg nebude specialistou na kardio, ale bude k tomu dělat, já nevím, držený šlachy a ortopedy, tak asi to nebude moc dobrý. Ale bože můj, internista, doktor, ke kterému chodíme, to nemůže být specialista, je mi líto, nemůže. Ten se musí neustále učit, to není o to, že udělal 10 let školu a prostě to, co jsem se tam naučil, tak přesto nejde vlak a takhle to budu dělat a nepůjdu dál. Vždyť se nám to neustále vyvíjí, máme neustále lepší diagnostiky, máme neustále lepší výzkum. Jo? Takže ty požadavky na ten individualismus a nejenom teda u těch lékařů jsou někdy likvidační a jsou likvidační pro nás, pro všechny. Takže tam je zase potřeba si uvědomit, když dělám nějakou stresující práci, stojí mi to za to, abych v té společnosti byl, stojí mi to za to, abych se tam musel 8 hodin denně překladovat, jo, stojí mě za to ty peníze. Já vím, že někdy ta situace je složitá, ale tady je na místě potom začít řešit, jak to vylepšit. Nebát se vyměnit práci, jo, dát si požadavek, je spousta výběrových řízení, dobře řeknu, tady mi to nesedí, tady je vrcha šéfová, kolektiv, který mi nesedí, nebudu tady ve stresu prostě vykonávat něco, všichni na mě něco chtějí, já to nestíhám a nestíhám si ani dojít na záchod. Jo? Takže řešit, abych nebyl v tomto stavu, abych nebyl zahnán do těch úzkých. Jak se říká, a je to pravda, že i to nejhodnější zvíře, když ho zaženete úplně do kouta, vytvoříte mu ten stres, že překonáte tu jeho útěkovou vzdálenost, tak vás napadne v tom stresu. Jo? A může to být ten nejhodnější miláček na světě. Takže, abychom nedocházeli potom, člověk může udělat v podstatě to samý, že potom toho druhého zabije kuchyňským nožem, to jsou ty manželské stresy a hádky, a nebo samozřejmě pak může sahat sobě na život a ani jedno z těchto řešení není dobré, to si nebudeme říkat, ale ideální je se těmto stavům vyhnout, aby k tomu vyhoření nedošlo. Protože člověk, u kterého dojde k vyhoření, ten nemá potom už ani žádné ambice se z toho sám dostat. Jo? Bez cizí pomoci většinou končí dosti smutně ten příběh.